stávající umělce, protože když člověk kráčí ze světel ramp a má sejít někam dolů ze schodu, to je asi nejmenší divák dneska tady, že jo? Když tam nahoře jsem taky viděl jednoho malého diváka. Skvěle. Jen voďte i ty své mladší ratolesti se dívat na mateřinku, ať máme dost umělců i na přes rok nebo za 2 roky. 13. ročník mateřinky má, přátelé, před sebou, aspoň tady v Praze, poslední vystoupení. Řekl jsem sice, že je to nesoutěžní přehlídka, ale jedna věc je jistá. Z každého regionálního kola mateřinky si vyberou nějaká vystoupení pořadatelé celostátní přehlídky mateřinka v Nymburce, takže je možné, že se s některými z vás uvidím na začátku května. Pokud to náhodou nebudou vaše děti, nepropadejte panice. Tady vyhráli dnes úplně všichni už jenom tím, že přijeli a sklidili nadšený potlesk. Posledními, kdo si pro potlesk přicházejí, jsou děti z mateřské školy Dolákova v Praze 8. Klidně pojďte nastupovat. Je to školka obklopená přírodou, takže tam hodně sportují a chodí ven a cvičí každý den. Toto jsou členové kroužku pohybových her a hudebních hrátek a připravili pro vás malou ukázku jejich pravidelného sportování. Já jsem je sledoval v zákulisí a musím říct, že ty míče jsou velmi neposedné, takže zejména tatínky tady v první řadě poprosím, kdyby došlo k autu, vracejte míče do hry obratem, prosím, jo? Nečekejte na nic a vracejte míče do hry. Třeba to dopadne líp než včera večer v Granadě. Tak, vystoupení s dětmi připravila paní učitelka Šárka Fischerová a vy prosím pořádně zatleskejte na přivítanou Mateřská škola Doláková. Tak co? Kolik bylo autů? Ani jeden? Báječný, vy jste talenti, to je skvělý. Kluci, holky, bylo to těžké tohle vystoupení nacvičit? Nebylo. Ne, tohle děláte úplně běžně ve školce, že jo? Jo. Jistě, to je skvělý. Ukaž, půjčíš mi ten balon na chvíli? Takový příjemně měkký. Pong, pong, pong. Dobrý, dobrý. Asi byste mi ho nepůjčili, že ne na furt. Ne, to jsem si myslel. Tak nedá se nic dělat. Půjdu domů bez míče, ale vy půjdete domů s pamětním listem. Vezmeš ho k sobě, prosím tě. Dostanete od nás, respektive od Společnosti pro předškolní výchovu ještě spoustu bonbonů na vlasání a spoustu věcí na hraní do školky. Pojďte takhle společně dopředu, uděláme si poslední společnou fotku umělců. Pojďte, tak, ještě sem, pojď taky, mají toho plný ruce a malinko se takhle zcupneme doprostřed, jo?
Pojďte vy, co jste na kraji, udělejte ještě maličký krok sem. Prosím vás, vejde se vám to do objektivu, fotoreportéři, vejde, jo? Tak, já řeknu teď a prosím velikánský potlesk pro naše sportovce z Dolákovy. Vy se můžete uklonit, jestli chcete. Poklona, skvěle, výborně, nádhera. Pozdravujte všechny ostatní ve školce a hlavně, ať už je jaro, ať už můžeme chodit ven a hrát si. Tak, zamáváme, ahoj, jestli teda mává jenom ten, kdo má volný ruce, kdo volný ruce nemá, nemává a prcháme směrem ke dveřím, nikoli ke schodům a opatrně dolů. Děkujeme za poslední vystoupení letošního pražského festivalu. Jménem Společnosti pro předškolní výchovu a taky z pověření magistrátu hlavního města Prahy děkuji všem rodičům a pedagogům, kteří přivezli své děti, aby tady dneska vystupovali. Vážíme si toho. Děkujeme vám a budeme věřit, že i napřes rok přijedete zase ukázat